Tak jo, čau čau, vítám vás tady tuhle tu netradičně ranní hodinu. Nemám ani takový zpoždění, jak jsem si myslel, že budu mít. No, bylo to docela jako 20 minut, jo, to celkem jde na moje poměry. Aspoň to, aspoň dneska nedostanu vynadáno od Falka, že mu to pouštím akorát, když jde do práce. Teda aspoň doufám, že dneska nejde do práce jako brzo nějak. A pustíme se teda dneska do Šneka. Já si tady zkusím, protože teď posilněný tím včerejším výkonem, tak vlastně jako si chci zkusit nějaký trénink, jako lehký, jo, zase abych to nepřepálil na začátku, ale trošičku si to vyzkoušet. A viděl jsem, že tam je moje oblíbená RZ, kde je jedna taková legendární zatáčka. A to bylo Finsko. Takže tam si to chci vyzkoušet. Jsem nezapomněl, kde ta zatáčka je a jestli tam vůbec mám ten rozpis nějak napsaný. A hlavně s tímhletím autem jsem ještě snad ani nejel, nebo možná jsem ho jel tak jako někdy, že jsem si ho vyzkoušel. Takže do toho nechci skočit jen tak jako bez tréninku. Paďo, ahoj, ahoj, hele, dobrý, mám se skvěle. Mám dneska to, čas na Šneka, včera jsem odjel parádní VRCčko na moje poměry. Je super. Jo, tohle jsem nejel, no, nemám tu ani setup, takže... Jo, tady je na výběr z těch setupů. Děkuju, čau čau. Ale co mi to vlastně, tady to je gravel. Potřebuji nějaký gravelový, jo, Vazgaby asi radši ne. Tady ten Rally Felegierek. Toho ani neznám, toho jsem nikdy snad neviděl. V těch setupech. Neslyším, ale koukám. Tak já ti zamávám, to uvidíš. To bylo jako vítězství, že dneska vítězství. Pojdeme asi dneska po obědě. Litra fast food a denní lešnika. No, tak přeju hodně štěstí. Ale já jsem zvědavý, jak to pojede tohleto. Protože to auto vůbec neznám. Ale což je docela jako normální lešnikovi. Možná mi občas trošku přeskočí hlas, ještě je moc ráno, já nejsem zvyklý takhle ráno mluvit. Většinou, když mám volno, tak v tuhle hodinu ještě jakoby jsem v posteli. To uděláme, aby tam bylo nějak vidět. A zároveň to nebylo úplně blbý. Tak tohle by mohlo asi být tak nějak optimál. A jdeme to vyzkoušet. Snad i ten Falco dorazí za chvíli. Tři, dva, jedna, jeď. 180. Levá mírná, 140. Jo, ještě. Jedna malinká vychytávka, ať tady máme nějaký overlay. Jsem zapomněl zapnout. Falko, čau čau. Zrovna jsem o tobě mluvil. Tak jak šel trénink na to, na 6 hodinovku? Koukal, že jdete s tou novou korvetou. Vypadá pěkně. Pravá 3, kope, 160. Ty brďo,
Tohle má trošku jiný rozsah než to BRCčko včera. Budu muset hodně kroutit. Pravá čtyři, dlouhá, neřeš, kope. Pravá mírná, 40. Drž se vlevo, horizont. A ještě si musím posunout trošku ten pohled. Takže mi to tady překáží nějaký celý ten kousek. Posunu trošku víc. Ale jo. To bude ideál, to bude ideál, to bude na výhru tohle, co to jak nic. Bacha, pravá pět, neřeš, hodně utáhne, stop. Pravá mírná, levá pět, zúží, 60. Drž se vpravo, horizont, stop. Bacha, levá tři, horizont, brzdí levou, levá pět, horizont. Tak tady to je, jo, bacha. Most. Jasně před druhým pravá kilometrem. Šest, utáhne, bacha, horizont, pravá tři, utáhne, neřeš, 200. Levá tři, neřeš, pravá čtyři, dlouhá, zúží, konec utáhne. Pravá šest, stop. Bacha, levá jedna. Levá šest, horizont, stop. Drž se uprostřed, skok, 180. Bacha, drž se vpravo, horizont, levá tři, utáhne, pravá čtyři, krátká, neřeš. Opatrně. Pravá tři, zúží. Váže, levá šest, utáhne, pravá tři. Drž se uprostřed, horizont, váže, levá tři, utáhne. Levá mírná, utáhne. Drž se uprostřed, horizont, pravá šest, horizont, pravá mírná, horizont. A máme to za sebou. Mladá potvora řádně to driftuje, jako, no je to takový to, když si tam člověk trošku přidá ten plyn v zatáčce, tak to je celkem přetáčivý. Kreveta je zlačíčko, oblíbil jsem si ji na první dobrou, no tak to je super, voda mě sere. Každá kaluž bílá čara a obrubník tě zahodí. To nebude 6 hodin, ale 6 minut endu, dobře. Aspoň to budeš mít rychle za sebou. Dej si dva kliky na diferáku dolů. OK, hele, můžeme to vyzkoušet. Jo, tady nahoře hned. OK, a to je kde? To dám tady v těch mapách, nebo... Ne. Tomu nerozumím, kde to mám udělat. Nebo jestli je to ještě někde jinde. ...230, jo, ale já nevím, kde je tady, v tomhle tom. To je asi jediný, kde se dá nastavit 230. Tak já zkusím schválně ještě jednou tu samou RZ, jaký v tom bude rozdíl, jo?
Ještě, že mám tady servisáky na chatu. Levá mírná 140. Pravá 3, kope 160. Levá 5, dlouhá, hodně utáhne. Pravá 4, dlouhá, nezeš, kope. No ty jo, hele. Možná to nebude úplně marný. Pravá mírná 40. Drž se vlevo, horizont, bacha, pravá 5, nezeš, hodně utáhne, 100. Jsem to tady trošku přepísk. Pravá mírná, levá 5, zúží, 60. Drž se vpravo, horizont, 100. Bacha, levá 3, horizont, brzdí levou, levá 5, horizont. Most, pravá 6, utáhne, bacha, horizont, pravá 3, utáhne, neřeš, 200. To půjde. Levá 3, neřeš, pravá 4, dlouhá, zúží, konec utáhne. To možná ještě něco přiučím. Pravá 6, 100. Začnu dělat rozpisy, pak si začnu dělat vlastní setupy. Bacha, levá jedna. Pak budete mít horký chvilky. No dobře. Vždycky, když něco takového řeknu, tak se to takhle vyrovná, no. Levá šest, horizont, 100. Drž se uprostřed, skok, 180. Bacha, drž se vpravo, horizont, levá 3, utáhne, pravá 4, krátká, neřeš. Tak tohle bylo už trošku naivní. Ale to bylo jenom na zkoušku, jo, to bylo jenom na zkoušku. Opatrně. Pravá 3, zúží, váže, levá 6, utáhne, pravá 3, drž se uprostřed, horizont, váže, levá 3, utáhne, levá mírná, utáhne, drž se uprostřed, to není autopilot. Pravá 6, horizont, pravá mírná, horizont. Já myslel právě, že mi tam dáváš to svoje nastavení na autopilota. Cíl, příště trochu tempo. Ano, zjišťuju limity právě, proto si dávám trénink, abych zjistil ty limity a pak se někde držel v nějaký jako slušný základně jako. Akorát jak já jsem si blbec to. Já jsem si přepsal asi ten původní, že jo, tady. To nepřejmenoval. Ne? No, dobrý. Tak jo, hele, tak jsem si to vyzkoušel takhle. Upravil jsem si setupek, tak si myslím, že můžeme úplně v klidu vyrazit. No a dáme si toho šneka tady, číslo 22, tyjo, to je hrozný už. Máme 22. šneka. Díky Falko, díky, budu se snažit. Snad navážu na ten včerejší výkon. Jakoby s tím VRCčkem se mi to včera fakt jako povedlo na moje poměry. Jak je to na tom tom? Já tady stáhnu i na tom Tarmaku schválně.
Všechno dráj, všechno dráj. Bude nám ani pršet, koukám. To bude fajn. Včera mě akorát mrzelo teda tam v té mlze, no, jak to tam. Tam jsem to špatně odhad dvakrát. Jednou jsem to tam napral přímo do těch diváků, protože tam na těch kostkách kluských tam už se nedá zabrzdit, jak už na to vědeš. Naopak jednou, to druhý to bylo takový divný. Mě tam nějak jako kdybych tam škrtnul od toho diváka prostě bokem, ale nevím, no, bylo to takový zvláštní, ale stalo se, no. Mohl jsem být skoro třeba o minutu rychlejší ještě. Víš, co je? Jo, teď jsem ale měl... Předčasný start. Rovně, pravá 6. Pravá 5, řízni, 180. Pravá 2, 70. Pravá 2, zúží, 70. Horizont 70. Opatrně, drž se vpravo, váže, klikaté, 80. Pravá 2, pravá 6. Pravá 5, řízni, 160. Pravá 2, 70. Pravá 2, zúží, 60. Horizont, 80. Drž se vpravo, váže, opatrně, váže, klikaté, 80. Pravá 2, pravá 6. Pravá 4, řízni, 120. Bacha, levá 2, hodně utáhne, 50. Pravá 2, zúží. Levá 5, dlouhá. Pravá 2, řízni, opatrně. Pravá 5, dlouhá. Pravá 5, levá 3, váže. Pravá 5. Klikaté, drž se uprostřed. Pravá 6, neřeš. Pravá mírná, 30, opatrně, pravá 4, zúží. Pravá 4, rozšíří, 250. Drž se vlevo. Pravá 4, levá 4, pravá 5, zúží, 180. Drž se vpravo, váže, skok, 70. Horizont. Drž se vlevo, opatrně. Pravý vracák, zúží. Levá 3, neřeš. Za cílem, dobrý. Dobrý, že to jsem byl tak špatný, jo. Nedalo mi to fakt ten předčasný start náhodou. Kdybych tolik vteřin ztratil na takovém kousku. Já jsem ztratil na tom začátku, že jo, ale že bych ztratil 25 vteřin tady na RZ-tě, co má 2,5 minuty. To se mi nějak nezdá. Ono mi to tam to na začátku ujelo, jestli mi to nedalo tu penaltu za ten předčasný start, ale nezdálo se mi, že by jí to tam zobrazilo.
No nic, jedeme dál, dáme si Zlín. Třeba jsem prostě byl fakt špatnej, no. Jilko, čau, čau, díky. Snažím se, teďko druhá RZ-ka. První teda nějak jako moc nevyšla, i když nevím, jak jsem tam mohl ztratit tolik sekund. Jsem nikdy jako nenabůral nebo tak. Tak doufujeme, že Zlín bude lepší. 3, 2, 1, jeď. Drž se vpravo. Levá 3, pravá 2, levá 4, 80. Levá 4, drž se vpravo, 80. Pravá 3, 40, pravá 3. Levá 3, 50. Levá 3, 30. Levá 5, pravá 5, pravá 2, neřeš, 50. Pravá 2, 80, drž se vpravo. Levá 2, pravá 2, 80. Pravá 2, 50. Levá 4. Pravá 2, levá mírná, rozšíří, 100. Levý vracák, 70. Pravý vracák, neřeš, 70, drž se vlevo. Pravá 5, levá 5, pravá mírná, 60. Drž se vpravo. Pravá 3, utáhne, 60. Pravá 2, zúží, 160. Levá mírná, dlouhá, 30. Pravá 6, levý vracák, pravá 5, 40. Levá mírná, 60, levá 2, levá 6, 80. A to není najedu. Drž se vpravo, levá 5, pravá 5, 70. Levá 6, drž se vpravo, pravá 4, na most, 40, levá 3, 120. Levá mírná, dlouhá, 70. Pravá 2, neřeš, 30. Pravá 2, neřeš, 200. Drž se vpravo. Levá 3, pravá 2, levá 4, 80. Levá 4, drž se vpravo, 80. Pravá 3, 40, pravá 3. Levá 3, 50. Levá 3, 50. Levá 5, pravá 5, pravá 2, neřeš, 50. Pravá 2, 80. Drž se vpravo. Levá 2, pravá 2, 80. Pravá 2, 50. Levá 4. Pravá 2, levá mírná, rozšíří, 100. Levý vracák, 70.
pravý vracák, neřeš, 80, drž se vlevo. Pravá 5, levá 5, pravá mírná, 80. Drž se vpravo, pravá 3, utáhne, 60. Pravá 2, zúží, 160. Levá mírná, dlouhá, 30. Pravá 6. Levý vracák, pravá 5, 40. Levá mírná, 60. Levá 2. Levá 6, 120. Drž se vpravo, levá 5, pravá 5, 70. Levá 6, drž se vpravo, pravá 4, na, most, 40, levá 3, 120. Levá mírná, dlouhá, 70. Pravá 2, neřeš, 30. Pravá 2, neřeš, 200. Drž se vpravo. Levá 3, pravá 2, levá 4, 80. Levá 4, drž se vpravo, 80. Pravá 3, 40, pravá 3. Levá 3, 50. Levá 3, 30. Levá 5. Pravá 5, pravá 2, neřeš, 50. Pravá 2, 80. Drž se vpravo. Levá 2, pravá 2, 80. Pravá 2, 50. Levá 4. Pravá 2. Levá mírná, rozšíří, 100. Levý vracák, 70. Pravý vracák, neřeš, 70. Pozdě. Drž se vlevo, pravá 5, levá 5, pravá mírná, 60. Drž se vpravo, pravá 3, utáhne, 60. Pravá 2, zúží, 160. Levá mírná, dlouhá, 30. Pravá 6, levý vracák, pravá 5, 40. Levá mírná, 60, levá 2, levá 6, 120. Drž se vpravo, levá 5, pravá 5, 70. Levá 6, drž se vpravo, pravá 4, na, most, 40, levá 3, 120. Levá mírná, dlouhá, 70. Pravá 2, neřeš, 30. Pravá 2, neřeš, 80. Levá 2, cíl. Rád se to hraje, čau čau, hele, zatím dvě RZ-ty bez, dejme tomu, zbytečných chyb, ale pomalu, je to pomalý, chce to zrychlit. Prej se začal opravdu soustředit na jízdu, no. Asi mě včera Falko to, včera si mě vyhecoval prostě, no.
Jako jak už padnu prostě na tuhle tu úroveň, tak se musím prostě odrazit někam vejš. To nejde, aby mě někdo nazýval takovýma výrazama prostě. To nesmím připustit. No, ale dvě rezety a narad starou ztrát za minutu, jo, jako. Ale tak zase to, no, s tím autem jsem nikdy předtím nejel. Rad staré, přesně tak, jo. To je přesně to, o čem mluvím, jo. To mě vyhecuje snad i k tomu jako trénovat, jo. Bacha, 40, retarder zprava, 50. Levá 5, krátká, pravá 3, levá 1, dlouhá, otevře, utáhne, minus, kope, 70. Pravá 5, bacha, levá 5, zúží, váže, pravá 1, dlouhá, klouže. Pravá 2, 100, minus. Ten traktor podělený tady. Levá 4, utáhne, váže, kope. Levá 4, utáhne, hodně dlouhá, 120. Pravá 4, dlouhá, táhlá, utáhne, potom neřeš, 160. Klikaté, pravá 5, 120. Bacha, drž se vlevo, retarder zleva, 200. Právě. Pravá 5, dlouhá, 120, utáhne 3. Levá 6, 70. Krátká, pravá 5, váže, levá 2, neřeš, levý vracák. Pravý vracák, rozšíří, 80. Krátká, levá 3, krátká, pravá 4, levý vracák, neřeš. Pravá 1, neřeš, pravá 2, neřeš, 40. Bacha, levý vracák, pravá 1, neřeš. Levá 6, 120. Levá 5, 60, pravá 5, dlouhá, 200. Drž se vlevo, bacha, bacha. Retarder zleva. Pravá 2. Levá 2, 60. Levá 2, pravá 2, 80. Levá 5, 50. Bacha, bacha, pravá 6, utáhne, váže. Levá 2, neřeš, do dělíku. Levá 2, neřeš. Horizont, krátká, levá 3, potom neřeš, pravá 3, hodně dlouhá, utáhne 1. Drž se uprostřed, 150. Levá mírná, krátká, levá 5, řízní, levá 4, dlouhá, utáhne 1, 50. Levá 5, dlouhá. Pravá 3, váže, pravá 1, otevře, utáhne, 100. Pravá 5, řízní, 100. Levá 5, dlouhá, utáhne, pravá 4, utáhne, poloviční, levá 5, utáhne, levá 4, utáhne, 120. Levá 3, neřeš, pravá 1, neřeš.
levá 6, 160. Pravá 4, horizont, krátká, pravá 3, zúží, levá 3, poloviční, venku pozor, 100. Pravá 4, nezeš, utáhne 3, zúží, levá 5, 180. Bacha, pravá 5, nezeš, horizont, váže, skok při brzdi, pravá 5, 80. Levý vracák. Pravá 5. Levá 2. Zúží. Pravá 3. Pravá 5. Utáhne. Levá 6. Pravá 6. 100. Levá 5, utáhne, horizont, zúží, pravá 4, nezeš, klikaté, 120, bacha, horizont, levá 3, nezeš, pravá 4, klikaté, 300, bacha, bacha, pravá 3, utáhne, váže, pravá 1, váže, krátká, pravá 3, nezeš, rovně, 160, pravá 5, horizont, drž se vlevo, pravá 4, zúží, váže, levá 2, nezeš, pravá 3, 70, levá 3, utáhne, pravá 3, řízni, levá mírná, horizont, levá 4, utáhne 3, pravá 4, řízni, 60, pravá 5, utáhne, levá 2, pravá 2, 40, horizont, levá 5, 100. Levý vracák, dlouhá. Krátká, pravá 4, 80. Pravá 4, utáhne, levá 3, zúží. Krátká, pravá 4, krátká, levá 3. Krátká, pravá 3, levá 3, klikaté, 150. Pravá 3, dlouhá, táhlá, utáhne, levá 4, nezeš. Levá 3, utáhne. Pravá 4, řízni. Pravá 4, váže, levá 4, dlouhá, utáhne, pravá 4, krátká, pravá 3, řízni, váže, levá 5, nezeš, bacha, pravý vracák, nezeš, levá 4, levá 5, dlouhá, pravá 4, řízni, levá 3, pravá 4, řízni. Yes, dokázali jsme to. A pak, že to nejde. No, to dal ztráta pořádná. Pepo, čau čau, hele. Hele, dobrý, zatím žiju, mám třetí RZ za sebou. Není to žádná rychlovka, ale zatím bez nějakých jako krizovek. Protože tady Vitas 740, Gamer vedne 738 a Radstar má za 719. To je prostě vidět, že Radstar tyhle ty auto ovládá, no.
To už jsem se propadl až za Johnnyho, jo. To ne, to ne. To se musí změnit. A přejdeme teďko na gravel. Myslím si tam, aby tam byl ten správný. Jo, je tam těch 230, to je paráda. Vlada mi hodně sedla, hlavně je fakt hodná. Já se s ní ještě tak jako seznamuju, no. Ale jako... Nevím, no, jako že tam jsem třeba s Vitasem a s Johnnym tak nějak jako plus minus. To jako chápu. Ale že ty tam máš takovouhle raketu ještě jakoby před náma, tak to je fakt úlet jako. Ale dobrý, hele, zatím tři RZ-ty bez nějakýho jako... Bez nějakýho vyloženě problému, který... Jo, mě vždycky totiž sráží takový ty zbytečný chyby, jo. To, že jsem jako pomalejší, že prostě nemám to auto v ruce, nebo tohle to, to jako prostě to tak je, ale pak mě sráží takový ty fakt jako zbytečný chyby některý, jo. Tam vždycky naberu strašně moc času a tomu se snažím vyvarovat, no. Tři, dva, jedna, jetětě, 30, pravá 5, 40, levý vracák, 160. Vidíš, ono je to opačně. Pravá 4, utáhne přes horizont, kopeček, váže, pravá 3, 30, levá 5, 30, kopeček, pravá 4, 30, levá 2, utáhne, značka na vnějšku, váže, pravá 5, 100. Horizont 30, pravá 4, utáhne, poloviční, levá kosa, profil 70. Horizont víc vpravo, 30, levá 3, řízni, 60, pravá 5, trochu zavře, levá 2, utáhne, 40. Pravá mírná, 40, levá 6, přes horizont, 50, pravá 2 plus, 70. Horizont, váže, pravá 4, utáhne, poloviční, 60, pravá 6, 40, levá 6, 50, kopeček, levá 2, utáhne, na asfalt, rozšíří, 300. Velký skok, na šotolinu, 100, horizont, 40, levá 3, pravá 3, 40, pravá 6 plus, dlouhá, utáhne, 50, krátká, pravá 3 plus, 70, pravá 1, profil, pravá 2, váže, levá 4, levá 3, 80, levá 3, utáhne, do kopce, 30, pravá 2 plus, váže, krátká, levá 4 plus. Jeď! Pravá 2 plus. Váže, krátká, levá 4 plus, pravá 6, přes horizont, 50, levá 3, 40, krátká, pravá 4, 140, pravá 3, dlouhá, utáhne, 40, pravá 4, 60, krátká, pravá 3, neřeš, zavře, váže, krátká, levá 5, pravá 2, řízni, 30, levá 1, 30, most, 30, levý vracák, profil, váže, krátká, pravá 5, 100, pravá 6, 80,
Pravá 3, 70. Pravá mírná, přes horizont, 80. Pravá 3, 50. Levá 5, utáhne, přes horizont, dlouhá, 140. Pozdě, levá 4, 50. Levá 5, 100. Drž se vpravo, přes horizont, váže, levá 6, 30, pravá 5, dlouhá, utáhne, pravá 3 plus, 100. Pravá 3, přes horizont, neřeš, 100. Levý vracák, 60. Levá 6, utáhne, dlouhá, 140. Pravá 6 plus 60, pravá 4, utáhne 2 plus, bacha, 100. Levá 4, utáhne, hodně zavře, váže, pravá 3, vízí, 120. Ne. Ach jo. Já jsem nevěděl už. Nevěděl už kam. To je 200 metrů před cílem, no, tady už jsem se taky párkrát nachytal, no. No tak. 300 metrů necelých. Rozjeď to. Dělej, jak to ten Jack dělal tenkrát, já jsem to rozjel, sakra. To bylo levá 4. Táhne, tohle musí přijít dřív. Tohle musí přijít dřív. Pravá 3, řízni 120. Hlavně, počkej, je to tady. Studnu. Levá 3, je pravda, no to bude asi. Bude asi lepší. Pravá 3, řízni 120. No nic, no. To je škoda. A zrovna to bylo v první RZ-tě zase dalšího legu, no, takže mám celý leg v háji. Aspoň jsem se vyhnul tady svojí legendární zatáčce. No nic, tak pokračujeme na sněhu, no. Mám pocit, že jsi tu hlášku neuložil, fakt. Na to pak musím kouknout.
3, 2, 1, jeď. Levá 3, dlouhá, 80. Pravá 2, utáhne, 100. Kope. Pravá mírná, 50. Levá 2, horizont, utáhne, 40. Pravá 4. Kope, 60. Pravá 4. Váže, levá 2, utáhne. Pravá 2, 150. Levá 4, utáhne, neřeš, 80, pravá 3, horizont, utáhne, drž se vpravo, 120. Ne. Stůj. Velké hrboli. Bacha, 60, pravá 4, na, levá 1. Horizont 60, levá 4, pravá 2, utáhne, otevírá, pravá 2, poloviční 60, levá 2, dlouhá, utáhne, neřeš 50, pravá 3, utáhne, bacha, pravá 3, možná 60, pravá 4, dlouhá, utáhne 2. Klikaté, drž se uprostřed, 80. Levá 3, hodně utáhne, hodně dlouhá. Klikaté, drž se uprostřed. Pravá 3, hodně utáhne, hodně dlouhá, 100. Levá 3, dlouhá, utáhne. Drž se vpravo. Levá 4, utáhne, pravá 5, levá 5, dlouhá, 160, pravá 4, dlouhá, pravá 4, dlouhá, levá 5, krátká, 100. Levá 4, neřeš. Klikaté, drž se uprostřed, 100. Levá 2, utáhne, 70. Opatrně, pravá 2, neřeš, 70. Pravá 4, utáhne 2, horizont, 70. Levá 5, 50, pravá 4, horizont, 80. Bacha, skok, drž se uprostřed, drž se vlevo, pravá 2, neřeš. Levá mírná, 120. Pravá 2, utáhne, horizont. Drž se vlevo. Pravá 3, 80. Levá 5, dlouhá, utáhne 4, 140. Horizont, na, pravá 4, dlouhá, utáhne, 60. Horizont, brzdí levou, pravá 4, 100. Drž se vpravo, levá 5. Levá 4, dlouhá, váže přes horizont, utáhne 3. Pravá mírná. Drž se uprostřed, skok, 70, pravá 5, kope, 70, pravá mírná, 100, pravá 2, poloviční,
Za cílem, dobrý. Na sníh jsi neupravil ten div? No, tak teď už je to asi jedno, že jo, teď už to nezměním. A na tom sněhu to není tak hrozný. Tam mi to nevadí tolik. Cepínovský alpinismus. No, tam jsem hezky poskákal ten začátek. No. Red Star zase. Úplně alien. Musím ho porazit aspoň v jedné RZ-tě někdy. Teď už mám prostě SR-ka, tak jiný cíl už si dávat nemůžu. Do Power Stage ve Šnekovi. Je Power Stage ve Šnekovi nebo není? Ve Šnekovi jo. V té SR-ku není Power Stage. A Red Star nikdy nezávodí přece. On jede vycházkový tempo. Je tam Power Stage, že jo? Jo. A v CSR-ku není. Takže ještě pořád je o co jet potom na konci. Sagan Sweden, 14 km. Oh, bude náročný 14 km. Ladu jsem si užíval, jo, užíval, ale nezávodil, že jo. Závodím, ale nejdu na výsledek, to je rozdíl. Aha, my jsme to jenom nepochopili. Jedna, jeď. Pravá 5, 80. Pravá 5, zúží, 180. Levá 3, utáhne, vynáší, 50. Pravá 5, 200. Levá 3, vynáší, 120. Pravá 5, 160. Levá 5, 160. Bacha, pravá 3, uklouzaná, vynáší, 150. Pravá 3, bacha, uklouzaná, 60. Levá 4, 60. Pravá mírná, 70. Pravá 4, zúží, opatrně, váže, levá 2, 30. Pravá 5, 160. Levá 3, zúží, vynáší, 80. Pravá 3, uklouzaná, 60. Bacha, levá 5, bacha, dlouhá na konci utáhne, konec probrzdi, bacha, levá 3, zúží, vynáší, 160.
pravá dva, brzda, bacha, klouže, vynáší. Levá mírná, 160. Pravá pět, klame, 50. Levá pět, dlouhá, dlouhá, váže, levá pět, 40. Levá pět, vynáší, opatrně, 100. Pravá čtyři, klame, 200. Teď si dej hodně bacha, levá tři, utáhne, zúží. Bacha, pravá čtyři, opatrně, hodně utáhne, vynáší, 70. Pravá mírná, 80. Bacha, skok, kope. Levá mírná, 350. Teď si dej hodně bacha, brzdí levou, levá 3, 40. Pravá 4, opatrně, zúží, 120. Levá 5, 100. Pravá 4, zúží, 30. Pravá 6, 200. No doprčit, zrovna tam něco je, ne? Krása, jednou jsem o centimetr delší. Teď si dej hodně bacha, levá čtyři, hodně utáhne, zúží, vynáší. Pravá tři, opatrně, váže, pravá šest, 80. Levá mírná, 80. Teď si dej hodně bacha, levá pět, dlouhá. Váže, levá čtyři, dlouhá, zúží, 140. Pravá pět, dlouhá, klame, 70. Jako vážně? Vaříme, vaříme. To tam je za blbost. Levá 3, 40. Bacha. Levá 3, zúží, bacha, levá 2, brzda, zúží, vynáší, 70. Levá 3, opatrně, 70. Pravá 3, zase jedu, dlouhá, jedu 400. Pěkný výkon. Pak na dvou místech tady kousek jenom vyjedu a samozřejmě hned tam je nějaký shooter nebo pařez nebo něco. Horizont 120. Teď si dej hodně bacha, konec probrzdi, pravá 4, klame, 40. Levá 5, hodně utáhne, zúží, 80. Pravá 4, 70. Levá 3, vynáší, 30. Pravá 4, dlouhá, vynáší, 30. Levá 5, 50. Levá mírná, 60. Pravá 5, rychlá, 140. Teď si dej hodně bacha, brzda, levá 3, opatrně, vynáší, 80.
levá 3, zúží, vynáší, 180. Jasně. Tady se prostě nesmí věc do té krajnice ani trošku. Pravá mírná, levá 3, klikaté, zúží, prodej, pravá 3. Bych to měl pošetřit, jo, taky, když máme vaříme, levá vaříme, tři. Jo. Pravá 4, 40. Pravá 6. Bacha, bacha, brzda, pravá 2, utáhne, 40. Pravá 4, 200. To je ten div, nedrží to stopu, no. Mechanici zaspali, no, bohužel. Teď si dej hodně bacha. Levá 3, brzda, zúží, klouže, 80. Aha. Dojeli. Levá 4. 2,5 km, to nevím, tady. Váže, levá 4. Teď si dej hodně bacha. Pravá 2, opatrně, klame, vynáší, 80. A jako by mě nepřijde, že by to jako nějak jako tady klouzalo vyloženě, na tom sněhu mi to přijde jako lepší, na té šotolině to bylo horší. Jsem si ten div nechal jako nahoře a pak, váže, když jsem ho stáhnul, tak to bylo lepší, 350. Tady mi to nepřijde tak hrozný. Tak tamhle vidím svůj konec. Nic. Pojď, zaber ještě do toho kopce. Pojď. Klamal si mě. Klamal. No, bohužel. Škoda, no, tyjo, přitom ten první úsek byl zase to hodně pěkný. Co nám tam zbylo? Vila Plana, Schumburg a tady ta polská šílenost, jo. A pak máme Greblovou power stage. OK. Tady ten diferák mám, OK. Dáme si teda Vila Plana. Tam aspoň porazím toho Radstára tady. To je můj cíl do konce týhle rally. Pravá 4, trochu utáhne, 180. Levá 4, utáhne, poloviční, 250. Levá 3 plus, utáhne, 60. Pravá 3 plus, neřeš, utáhne, otevře, 150. Krátká, levá 4, 120.
kopeček, 60, krátká, pravá 4, 60, levá 3, 100. Pravá 2 plus, 100. Levá 2 plus, 40, pravá 3, 30. Krátká, levá 4, 60. Krátká, pravá 3, 40, levá 3, neřeš, lot na vnitřku, 140. Levá mírná, 60. Krátká, pravá 3 plus, 70. Krátká, pravá 4, 120. Pravá mírná, dlouhá, utáhne, 30. Krátká, levá 3, 50. Krátká, pravá 6. Levá 3, zavře, váže, krátká, pravá 6, 80. Pravá 4, dlouhá, utáhne 2 plus, neřeš, 120. Krátká, levá 6, přes horizont, 50, krátká, levá 4 plus, neřeš, 80, krátká, levá 3 plus, neřeš, na most, 70, krátká, pravá 6, 80, klikaté, 30, krátká, levá 5, levá 4, 120, pravý vracák, dlouhá, otevírá, 40, krátká, levá mírná, drž se vpravo, 70, krátká, levá 3 plus, 50, krátká, pravá 3, 50, pravá 1, neřeš, 100. Pravá 2, 40, levá 1, 30. Levá 5, dlouhá, utáhne a zavře, pravá 1, dlouhá. Krátká, pravá 5, 30. Levý vracák, poloviční, utáhne, 40. Pravá 2 plus, levá 1, 30. Levá 2, 30. Pravá 3 plus, 30. Krátká, pravá 4. Krátká, levá 5, váže, pravá 3, utáhne, 80. Levá 4, dlouhá, utáhne 2, 40. Krátká, pravá 3 plus. Levá 1, otevře, utáhne, 180. Pravý vracák, 30. Levá 4, 80. Levá 2, zavře, drž se uvnitř. Pravá 1, 30. Krátká, levá 3, pravá 4, 60. Levá 1, 50. Krátká, levá 4, 60. Levá 3, 30. Krátká, pravá 4, 30. Pravá 6. Pravá 2, 60. Levá 2, možná skočí, 50. Pravá 3, 80. Krátká, levá 5, 60. Krátká, pravá 6, 100. Levý vracák, 80. Pravý vracák, 80. Levý vracák, 40. Kopeček, 30. Pravý vracák, 50. Krátká, pravá 5, 60. Levá 2, drž se venku. Levý vracák, 100. Pravý vracák, 150. Levý vracák. Levá 3, drž se uvnitř. Pravá 1, 30. Pravá 1, 40.
kope, váže, krátká, pravá 4, 40, pravá 2, levý vracák, 40. Krátká, pravá 6, váže, levá 1, 30, krátká, pravá 4, 60. Pravý vracák. Levá 3. Levý vracák 30. Pravý vracák 100. Pravá 2 50. Krátká, levá 5 60. Krátká, pravá 5, pravá 4, 50, kope, rovně, 40, levá 3, pravá 2, levá 2, levá 2, 100. Krátká, levá 5, 70, opatrně, levá 5, dlouhá, utáhne 3, zavře, drž se uvnitř, pravá 2, zavře, 40, pravá 5, pravá 3, dlouhá, otevře, utáhne, neřeš, plot na vnitřku, 40, krátká, levá 4, 40, pravá 5, dlouhá, pravá 3, 50, krátká, levá mírná, 40, pravá 3, pravá 2, levá 1, 40, pravá 3 plus, váže, levá 2, 50, levá 1, 30, pravá 5, dlouhá, utáhne. Pravá 3, dlouhá, otevírá, 80. Levá 2, 40. Levá 2, neřeš, 50. Krátká, pravá 4, 30. Krátká, levá 4, 30. Pravá 4, utáhne, trochu zavře. 80, pravá 2, 40. Levá 3, 30. Levá 4, 40. Krátká, pravá 3 plus, 40. Levá 4 plus, 40. Pravá 2, zavře. Váže, levý vracák, 100. Pravá 2, 50, levá 2, drž se uvnitř, váže, pravá 3, pravá 2, 30, levá 4, utáhne, dlouhá, váže, levá 3, utáhne, 70, pravá 3, no to 30. Snad ne. To tam dojde ještě, ne? Tak nic. Cíl, dáme to ještě jednou? Taková pěkná jízda to byla. Já to zeseru prostě 8 Levá metrů před tři. Koncem, jo. Bože. Tady bych, já bych toho Radstara možná i měl, nebo bych byl hodně blízko k němu. No v prvním mezičase jsem byl před ním, v tom druhém jsem byl těsně za ním. Takhle no.
Smůla, no, bohužel, bohužel. Nedá se nic dělat. Taková je realita. Ale fakt jsem si tak jako 99,9% té trati jsem si jako užil, no a končím prostě pár metrů před cílem takhle, no. Podle ukazatele to bylo 13 cm do cíle a ne 130. No hele, on ten ukazatel je nějaký takový, bych řekl, ne úplně dokonalej. No nic, hele, vyzkoušíme tady Šumburg, zajdeme k Valdovi na návštěvu. Nějak to dotáhneme do té power stage a tam ještě zabojuju. Tři, dva, jedna, jeď. 50, levá mírná, váže, pravá 5, neřeš, 40, levá 4, dlouhá, levá 5, dlouhá, utáhne, 30, pravá 3, dlouhá, utáhne vracák. Stop. Pravá 6, 30. Pravá jedna, řízni. Levá dva, řízni. Pravá dva, řízni. 60, levá mírná, 80. Pravá čtyři, řízni. 50, levá pět, horizont, 60. Pravá pět, dlouhá, horizont. Horizont, váže, pravá čtyři, krátká, neřeš, 120. Brzda, horizont, 50, levý vracák. Pravá čtyři, váže, levá čtyři, řízni, krátká, 50, levá čtyři, stop, drž se uprostřed, horizont, 40, levá 5, 70, pravá 3, řízni, 80, levá 6, 30, levá 5, kope, 30, pravá 6, levá mírná, 40, pravá 5, řízni, váže, levá 5, 80, levá 2, 140. Levá 4, 60. Pravá 5, 50. Pravá 5, 80. Horizont, 40. Levá 6, 50. Pravá 2, 80. Pravá 1, kope, odboč. 140, levá 3, 50, levá 4, krátká, brzda, váže, pravá 2, utáhne, 80, levá 5, 40, levá 1, 50, pravá mírná, 70, pravá 4, 40, levá 6, 40, levá 6, 50, pravá 5, 140, levá 3, 40, pravá 5, dlouhá, utáhne, 40, levá 4, 180, levá 5, 70, levá mírná, 200, pravá mírná, 160. Retarder zprava, 100. Pravá 3, 160.
levá 5, krátká, 50, levá 1, neřeš, most, utáhne, 120. Ajajajajaj. Pravá 2, hodně krátká, 70. Levá 1, dlouhá, neřeš, utáhne, most, 70. Levá mírná, váže, pravá 2, horizont, rovně, bacha, bacha. Levá 2, hodně utáhne. Levá 6, 30. To je tato blbka. Levá 6, 30, pravá 3, 60, pravá 4, utáhne 1, hned, levý vracák, těžká, 80. Levá mírná, 30, pravá 5, dlouhá, utáhne 2, neřeš, 30. Levý vracák, 30. Horizont, váže, pravá 1, utáhne, 30, levá 5, dlouhá, 70. Pravá 3, krátká, pravá 6, utáhne 3, váže, levý vracák, 80. Jo, tam tu zatáčku už jsem si taky vyzkoušel párkrát. Pravá 4, dlouhá, drž se vpravo, horizont, utáhne, 30. Levá 4, utáhne, 180. Levá 5, 70. Levá 4, utáhne, 40. Levá 6, 60. Pravá 5, 100. Pravá 3, 250. Levá 5, krátká, 50. Pravá 5, neřeš, hodně krátká, 60. Levá 6, utáhne, 40. Pravá 4, hodně krátká, 180. Kope, váže, levá 4, 30, levá 5, zúží, váže, pravá 4, dlouhá, 70. Pravá 1, dlouhá, 80. Pravá 5, dlouhá, 150. Levá 5, řízí, 120. Levá 3, řízí, 60. Levá mírná, 80. Levá 5, 150. Levá mírná, 180. Pravá 2, dlouhá, 80. A. Jsem asi něco přeslech, že jo? Zatáčky doleva ti moc nejdou, nejezdí Daytonu Oval.
Já tady jezdím jenom tu alternativní Daytonu, jak je tady ten okruh, víš, a ten je doprava, takže ten je v pohodě. No nic, co pak je tohleto za RZ? Laia Vuori. Tak jdeme. Power stage. Poslední šance. A nějaký normální výsledek. A mě štve ta Villa Plana, že jsem to tam rozbil. Tam jsem toho Radstara mohl mít. To byla největší šance za celou tuhletu rally. Tři, dva, jedna, jeď. Pravá dva, poloviční, skok. Levá tři, řízni, pravá dva, nezeš, levá jedna, nezeš. Horizont, pravá dva, dlouhá, 60. Pravá pět. Drž se vpravo, váže, horizont, 60, levá pět, horizont. Pravá 3, dlouhá, konec utáhne, levá 5, 70. Pravý vracák, neřeš, utáhne, levý vracák. Klikaté, 200. Nic jste neviděli. Levá 4, dlouhá, utáhne, 80. Drž se vlevo, horizont, levá 3, dlouhá. Drž se uprostřed, váže, horizont, 60. Pravá mírná, stop. Pravá 4, utáhne. Levá 3, poloviční. Levá 5, skok, možná. Pravá 3, utáhne, pravá 3, hodně utáhne. Levá 4, 40, drž se uprostřed, váže, horizont, 70, pravá 5, levá 3, utáhne. Tak co je ale? Levá mírná, drž se uprostřed, váže, horizont, 250. Levá 5, 80. Levá 5, hodně utáhne, hodně dlouhá, 120. Pravá mírná, 160. Pravá 2, řízni, 120. Levá 3, dlouhá, hodně utáhne, 30. Drž se vpravo, váže, horizont, 120. Horizont, levá 3, utáhne, 120. Opatrně, pravá 3, hodně utáhne, 80. Levá 3, dlouhá, hodně utáhne. Pravá 5, 70. Levá 4. Yes, dokázali jsme to. A pak se to nejde. No, tak. Na power stage nás body taky nečekají. Bohužel se to dneska nepovedlo tak hezky jako včera. Chtělo by to ženskou, aby neměl nutkání dát za ten klacek. Tuhle prašivku umí řídit jenom Radstar. Zase si může říkat leda taková srajda, ale pojel jsem ho z WC. Přesně, to si budu říkat přesně. Ale jako pár, jako já si myslím, že pár záblesků tam bylo, kdybych jako zajel pěkně, no akorát mě prostě nachytal ten
ten schovaný strom tam na tom Šourkově. Tam si, ale já si nevím proč. Jak je ten Šourkov otočený, tak si tam nikdy nedám na něj pozor. Prostě furt mi jakoby leze do hlavy ten Šourkov z té druhé strany. A prostě si to uvědomím vždycky pozdě tam, no. No, pak mě tam vytrestaly ty kořeny, nebo co to tam je schovaný na té sněžný erzetě. A bohužel, no. Ten strom si pamatuju, protože jsem se tam několikrát vzal ten kámen, co tě zabil, no. Já jsem ho taky jako nevzal poprvý. Ale bohužel. No nic, hele, to máme konec šneka a já si tady skočím do těch Rally Diaries.